Dnes jsem se zúčastnil pochodu, který pořádá atletický klub Čmelice společně s panem Radšanem. Trasa je dána Mirotice Čmelice. Tak jdeme na to. Když tvůj krok je stálý a vratký, tak se mu nekrátí. Jak se vám líbí pochod? Líbí, je to velice pěkná procházka jarní přírodou, ale teď do toho kopce poměrně náročné. A jak se na tom se silami? Síly jsme si rozložili, aby jsme došli do cíle, aby jsme nezůstali na cestě. Já mám plnou pusu, jinak je to super. Akorát mám těžký batoh, čekám, až to všechno sníme. Podívali jsme se také na významné památky, jako třeba hrad, který se nachází nad Rakovicemi, anebo na Viklan, který se nachází také poblíž. Toto pochodové cvičení se letos šlo už po desáté, trasa byla dlouhá 12 kilometrů, s přehledem ji ale všichni zvládli. Konečně jsme dorazili do cíle ke sportovní hale, tady nás čekalo malé občerstvení. Jak se vám šlo? Dobře. Jste unavený? No, jsem. Jak se vám šlo? Dobře, už jdu po několika. Půjdete příště znova? Půjdu. Pro Českou televizi Jakub Pavelka.